Takže ahoj lidi, jsem Sally.cz, jsem nový let's player a dneska budu dělat let's play na Mirror's Edge a tutoriál. Takže skáče se space, podlízá se shiftem levým, tak, skočit. Welcome back. I'm going to be seeing you so soon. Tak. Za ní. Plot. Tak. Později se běhá tak, že jakoby namíříme na ní myší, space na ní skočíme a space zase vyskočíme jakoby. Takže přeběhneme a ho přelezeme, vyrazíme levým tlačítkem myši. Tak, AD se vyjadřuje. Dobrý. Lezem. Tady u toho je důležité se trefit na tu trubku, což se dělá tak, že namíříme myší jakoby na tu trubku a měli jsme se na ní trefit, když na ní budeme namířovat. Au. Tak. Tady to budeme muset takhle přelíst, protože nahoře je ostnatý drát, aby jsme se na ní dostali, tak musíme přelíst. Tak, vylezeme. Tak, tady to se dělá tak, že space jakoby vyskočíme na tu zeď, musíme na ní mířit. Q se podíváme na druhou stranu a space na tu druhou stranu skočíme. Tak. Tak tady u toho je důležité, aby jsme se shiftem pustili na tou trampolínu, aby jsme dopadli na ní zase. Takže asi tak zhruba nějak teď. To bylo těsný. Tady je důležitý skočit, ale shiftem se ve vzduchu prohnout, aby jsme přeskočili ten ostnatý drát. Tak, skočíme a shiftem uděláme parakotou. Ten shift musíme zmáčknout těsně nad zemí, aby jsme to udělali. Tak. Vyskočíme. Levým tlačítkem myší dáváme pěstí, takhle. Tak, levým shiftem a levým tlačítkem myši dáme jakoby pěstí dolů. Takhle nějak. Tak, vyskočíme space a levým tlačítkem myši jakoby kopneme. Takhle, levým tlačítkem
teda levým shiftem, ale tlačítkem myši jakoby kopneme dolů. A, blbě. Tak, takhle. All right. Let's run through some weapons. Zbrojíme. Právě tlačítkem myši. Tak. Zahodíme právě tlačítkem myši. Tak. Tady musíme, až ta zbraň červená, tak jakoby zmáčknout pravý tlačítko myši a ozbrojit jakoby. Tak. No, pravý tlačítko myši odhodíme. Jak se to jakoby zpomaluje, jakoby zpomalený záběr, takže se to dělá líp, je na to víc času a dá se to použít i ve hře. No. Tak vyhodíme. Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going. See you later, Faith. Tak, tímto se s vámi loučím. Bylo to moje první video, takže se omlouvám za všechny chyby a uvidíme se asi někdy příště.